Vedení hlavního města plánuje několik velkých změn, které se týkají rozvoje hromadné dopravy. Pražané si tak výrazně zkrátí například cestu přes Prahu 10. Zde vznikne i nové tramvajové spojení Želivského a Edenu přes Bohdalec. To, na co se teďka zaměřujeme, je zlepšování přestupních bodů tramvaje, železnice, metro a dostavbu tramvajových tratí. Další proměnou projde železniční trať u Zahradního města a fotbalového hřiště Eden. Tady se vybudují dva nové dopravní uzly. Zde bychom mohli nabídnout v budoucnu nejenom lidem mimo pražským do těchto lokalit službu, která by se dala srovnat s svou funkcí metra. Úbytek automobilové dopravy si pražští politici slibují od zavedení vlakového koridoru vysokorychlostní železnice z Prahy do Benešova. Zkušenosti ze zahraničí ukazují, že příměstská železnice je vlastně prostředek, který umí dobře obsloužit tu metropolitní oblast, nabídnout kvalitní dojíždění Středočechům a tím uchránit Prahu před kolonami aut. Do Prahy se vám každý den přijede na 4 milionů lidí do školy, do zaměstnání, nejenom ze Středočeského kraje, jsou to z dalších krajů. Nové zastávky Eden a Zahradní město by měly být zprovozněny i s tratí směrem na Želivského do 5 let. Vybudovat vlakové spojení s Benešovem, které povede částečně pod zemí, zabere dvojnásobek času. David Vilček, Televize Praha.